proč jste vlastně jakoby na sociálních sítích, to by mě zajímalo, kdybyste mi mohli odpovědět na tohle otázku. Ať už začneš, nebo mám začít já? Tak jak mě začnu, no tak jakoby mě už... Podle mě to tam má mega uklizený a jenom teď dělá jako hrozně před náma, že to tam jako není uklizený. Věci, které prostě... Moc followujete, jo. Zdravím všechny. Nazdar. Zdravím. Že chceme přišla. Uh-huh. Odejít pryč, já nikam chodit nebudu. Jako Ádě, jako Valchy. Nádherný, výborný. Tak jako musím říct, že by mě se, že se by... No a holky, tak když se vás takhle... Hele, streamoval jsi už někdy? To by nebylo... Takže přidávám. Kuba se přidá trošičku později, protože teprve v 8 přijel do Brna. Takže na ně musíme počkat a přijde v půl a pak... Zdar! Ahoj, jak se máš? Ahoj, mám se dobře, jak se máš ty?